Sponzor pořadu GameSale. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zvláště potom zdravím všichni se kanálu Gamers Plus. Tady se vám hlásí Mikey a vítejte u dalšího dílu Cities Skylines. Říkal jsem si, že už Cities Skylines strašně dlouho nebylo. Dlouho. Nebylo, ale ani Space Engineers, ani Medieval Engineers. Medieval Engineers, na ty jsem jako v poslední době trošičku zapomínal, protože mi nepřišlo, že by tamní updaty zatím nějak výrazně změňovaly průběh hraní, gameplay, nějak výrazně zlepšovaly ten zážitek, který z toho můžeme dostat. Nicméně, asi na to zase znova najedeme, protože GTAčko je takový trošku mrtvý, nevypadá to, taková neaktivita tam trošku je, i já se teďkonc omlouvám za svoji neaktivitu, teď není, asi tak nějak to bylo, musel jsem si zařídit pár věcí a neměl jsem na natáčení moc čas, navíc jsem taky neměl chuť a když nemám chuť na natáčení, tak to neupadá, ne, není to vždycky úplně tak dobrý, jak by to dobrý být mělo. Předně, co tady v tom městě uděláme? No a že toho musíme udělat hodně. Takže, jaké máme vzdělání? Vzdělání je teda víceméně nízký. Univerzitu máme jednu, tady máme taky jedno, takže není tady moc prostoru pro lidi s vysokým vzděláním. A já si myslím, že teďkonc přesně ten správný čas, kdybychom měli začít dělat nějaký nový zóny, minimálně zóny s hustým osídlením, protože po těch je celkem zájem. Potom, co bych musel udělat, určitě zvednout tady trošičku takový ty komerční zóny, protože i po komerčních zónách, světe div se, je taky celkem poptávka. Každopádně na to ale potřebuju silnice a pokud něco v tomto městě chybí, tak to jsou silnice. Každopádně já si myslím, že tady to teda nebude zas až tak velký problém, že bych je udělal někde třeba takhle. No, nevím, jestli asi zrovna tady asi ne, ale sakra, proč mi to, zase mi to nejde na těch 60 fps. Strašný a otřesný, ale bohužel, co se s tím dá dělat, že? Plánoval jsem udělat něco tady z té čtvrti, určitě jsem z toho plánoval něco udělat, že jo, protože přece bych ji tady nestavil, že už tak strašně dlouho, co jsem to hrál, že už se ani nepamatuju, jaký byly moje záměry tady všude, ale už máme 46 tisíc, už to máme zase dost, takže uděláme tady pár dalších nových cest. Předně jedna, dva. Tak, teď by to, mělo by to být úplně to samý. Jako jsme tady už postavili tolikrát. Tak, trhá mi to srdce to tady přestavit takhle, ale bohužel musíte ustoupit po kroku. Tak jedna, dva. Tady postavíme, co by to z toho mohlo být, no. Nějaký takovýhle, tyhle ty čtvrti, spíš tady vysoká, ne, je to vysoká, je to vysoká, že jo, vysoká komerční zóna, high density commercial zone, určitě, proč ne. Jo, to by asi odpovídalo. Já jsem vám chtěl ještě něco strašně důležitého říct. To strašně důležitého, něco strašně důležitého je, chybí nám do toho ještě asi tak plus minus 3 měsíce, ale o prázdninách plánuju vydat sérii videí, která doufám, že u vás sklidí úspěch, protože se na to hodně těším. Bude to taková, no zatím nechci úplně předbíhat, abych náhodou něco nepokazil, ale musím říct, že jestli mi to vyjde tak, jak plánuju, tak vás teda čeká něco neuvěřitelného a ještě nebudu k tomu dávat úplně přesně informace, protože říkám, nevím, jak to přesně vyjde, hlavně časově. Vím, že to už jako stoprocentně vyjde, že tam, kam chci se dostat, tam se dostanu. To jako to vám můžu teďkonc tady zaručit, slíbit, cokoliv. Jedna, dva, moment, asi tady musím ještě odpočítat. Já jsem strašně, já neumím počítat, no mám v hlavě takhle, to je děs. No a teďkonc jste už je zmatení, si říkáte, WTF, jako prostě co zase úplně zmatený tady z té zprávy, co on sakra chystá, to si pravděpodobně asi neříkáte, no možná jo, je to možná všechno. Každopádně chystám se na jeden výlet a na tom výletu se chci podělit s váma o
nevím jestli říct přímo tu radost, ale budou nějaký vlogy, ale nebude to jako úplně tak, že by byly vlogy jako ty klasické vlogy, spíš to budou fakt jenom takový, něco jako ty Flygonovy nevlogy, to něco takového to bude. Každopádně já myslím, že už jsem vás zmátl víc než dost, takže vás nebudu mást ještě víc. Tak, fire safety. Už to začneme zase tady trošičku věnovat. Máme velice mizernou fire safety, což se musí napravit. Máme velice mizerný počet peněz, což se taky musí napravit. A máme velice mizerný počet obyvatel, což se taky musí napravit. Máme jenom 20 tisíc, co to sakra je? Proč máme jenom 20 tisíc? Nemůžeme jenom 20 tisíc. A pak tady, sakra, co to tady je za ty? Ta West Side tady vypadá nějak úplně... Dobře. Tak, jdeme tady trošičku rozšiřovat stávající, jak se tomu říká, moment, distrikty, ano, to je ono. Rozšiřovat stávající distrikty, protože nejsem vůbec spokojen s tím, jak to tady vypadá. Jelikož jsem teďkon hrál, když už jsem hrál City Skylines, tak jsem hrál na svém druhém světě, na tom velkém městě, který jste mohli vidět v minulém díle, a tam je to o něčem o trošku jiným, než je to tady. A nechtěl jsem Highland District, chtěl jsem zase ještě rozšiřovat tenhle. A jsem tam zvyklý, že prostě už dělám věci, které no, nejsou úplně na úrovni tady toho městečka. Ale tak to nevadí, to zatím vůbec nevadí. Nedostatek pracovníků, jasně, je celkem demand po zónách s vysokou... Teda jako po obyvatelných zónách, fajn, proč ne, proč to tam neudělat. High density commercial zones, jasný, proč ne. Tady ty, já nevím, jestli se mám dávat ofisy, a nebo jestli se mám, co pak se to děje. Ne, že, ne, sakra, ale už nám dochází elektřina, to není dobrý. Co potřebujeme, to ještě nemůžeme, sakra, my ještě nemůžeme. Tak to je zlý teď. Teď je to zlý, protože není elektřina a jsou peníze zatím relativně. Ale... sakra. Kam to dát tohle? Asi takhle sem. Vypadá to, že zase tady trošku těma větrákama zachráníme situaci na nějakou delší dobu. Protože fakt bych nepřežil, kdyby tady byly vesničky úplně bez toho. Úplně... Teda ne vesničky, samozřejmě distrikty úplně bez elektřiny, to by nešlo, to by vůbec nešlo. Tak, co tady uděláme? Tady zruším veškeré tyhle ty oblasti, protože mi přijdou úplně naprosto k ničemu zbytečný, a můžeme to klidně pustit. Naprosto zbytečný, k ničemu, ne, všechno tohle to dám pryč. A tady jsem dám, o moment, sakra, tohle jsem taky nepromyslel. A kde pak jsou ty, tady to je. Tady musíme, víte, že to není nikde napojený, co to je, jo tady zase, on tady zmizel ještě další věc, no nevadí. Já jsem jako úplně jsem ztratil nitě a vůbec nevím, o čem jsem chtěl mluvit, to je strašný. No nic, potřebujeme hodně pracovních, je velký demand po pracovních zónách, takže sem dáme ofisy. To jsem chtěl udělat. To je to ono, co jsem chtěl udělat. Určitě jsem to chtěl udělat. Tady toto ne, to jsou... Co je tohleto za věci? Medical clinic, police station, firehouse, jasný. Jsou v pohodě. Tyhle ty budou potřebovat brzo elektřinu. Věřím, že když to napojím takhle, tak to bude naprosto safe. Tak skvěle, už je to tady propojený, takže už to zase konečně můžu dát pryč, nebo ne konečně, můžu to dát pryč, proč ne? Elektřina je... No, tak na hraně, ale když sem začnu dávat zase další ty turbíny, tak vůbec není s tím problém, tady se to začíná trošičku zvedat. Tak a napadlo mě, že proč tady sakra nepostavit parčík, když už tady máme tu možnost. Ale ne takový nějaký obyčejný parčík, ale existují takovýhle parčíky. A já mám pocit, že možná pokud mi to bude fungovat, jo, stáhnul jsem si sem pár módů. Většinou ty módy jsou jenom tady na... ty na budovy, na ty, ne monumenty, unique buildings, tak se to jmenuje. Nestáhnul jsem si žádný
Teda vlastně jo, mám tady ještě jeden mod, který se jmenuje First Person Camera mod. A ten mod je fakt dobrý. Řekněme, že bych se chtěl projít ve městě, podívat se, jak to tady vypadá. No a s First Camera pohledem už můžu. Tak, teď to mám strašně nahlas ve sluchátkách, takže si to trošku slumím. Tak, tapkem se takhle snepnu na podlahu, nebo na zem. A když držím R-ko, tak můžu pohybovat s kurzorem. A tady jsou také možnosti. Pokud by někdo z vás měl další tenhle ten mod, tak nebo pokud by někdo z vás dalších měl tenhle mod, já jsem to špatně řekl, tak ground distance, abyste byli přibližně ve výšce vašich obyvatel, je 1,50. Dejte si snap to ground, nebo když vlastně ani nemusíte, a movement speed je 13. Pro tu normální, pro tu rychlost 1 je movement speed 13. Tak. A tenhle ten mod vám umožňuje takhle chodit ve městě. Můžete chodit i skrz budovy, samozřejmě uvnitř budov nic není, logicky, protože kdo by se designoval s tím, kdo by se designoval s vnitřkem nějakých budov. Ale myslím si, že mody tady na tu hru jsou neuvěřitelně hezký. Všechny mody jsem stáhnul na Steam Workshop, stačí dát jenom odběr, restartovat Steam a on se vám ten mod tam nainstaluje sám, což je paráda. Tahle ta Statue of Wealth, ta se mi neuvěřitelně líbí, nebo celá tahle ta placa se mi neuvěřitelně líbí, protože si můžete takhle k tomu jít a podívat se prostě na všechny ty sochy z pohledu právě těch diváků, nebo ne diváků, z pohledu těch lidí. A to prostě vypadá naprosto famózně. To je fakt paráda. Takže to tady určitě udělám Central Park. Nevím, jestli jsem to už říkal nebo ne, ale to je věc, co jsem si udělal ve svém druhém městě. Funguje to parádně. A udělám to asi i tady a udělám to asi někde tady v té oblasti. Já ho mám postavený tady, napadlo mě, že to taky můžu postavit k těm office zónám, ale pak mi jako vystavuje taková myšlenka, že když se okolo toho postaví ty vysoké budovy, právě ty high density zones, tak to bude mnohem, mnohem lepší, než když se okolo toho postaví tyhle ty office zóny, nebo naopak ještě ty komerční zóny, protože logicky, nebo ne logicky, ale ty komerční zóny a ty druhý, no honem, jak pak se jmenujou, já nevím, já nespomenu si, jak se jmenujou, traffic zóny, tak ty nemají, ta traffic, fakt, že jsem řekl traffic, ne, samozřejmě office, ty nemají tak hezkou tu stavbu, svoji finální. Že svoji finální podoba tady těch, to vlastně ještě není, to jsou opět dvojky, tato už bude za chvíli čtyřka. A jako vypadá to prostě hezky. Jo, pojďte se na to, prostě jsou to hezký budovy, vypadají, jsou velikánský, vypadají prostě pěkně, vypadá to fakt jak nějaký velký město. A tak by to mělo vypadat, o to já se prostě tady snažím. A když to samý udělám prostě okolo toho Central Parku, tak až mi všechny tyhle ty budovy dorostou do té páté fáze, tak tam budou prostě mrakodrapy a uprostřed toho bude ten hezký Central Park. Takže to bude vypadat, jako by to bylo, no jak se jmenuje to město, v New Yorku? Myslím, že to je New York. Tak a ten Central Park, ten bude veliký přesně tak, aby se do něho vešla, moment, já tady postavím, jako tohle, bude velký přesně tak, aby se do něj vešla tato, asi ne, tu udělám potom někde jinde, ale kde pak je, kde pak ji máme, tohleto, to je ono, a, hele, výborně, Grand City, super, takže už mám solární elektrárnu, takže až to budu stavit, solární elektrárnu budu stavit určitě, protože tu potřebujeme, jak sůl. Plaza of the Dead, ne, tady je nějaká ta sovětská socha a tohleto to je co? Jo, to je socha Liberátora. Ne, tak tu dám asi někam jinam. Počkáme, nestavil jsem tady park náhodou, čirou náhodou, tak je tady. Já myslím, že jsem ho, nebo to bylo zase v tom druhém městě, je to možné, že to bylo v tom druhém městě, no, to je jedno. Každopádně ta socha je veliká takhle. Je veliká přesně 8x8, což znamená jako ta, jako tenhle ten jeden věc, takže ta socha bude takhle sem, to je 8 a no, další, tak, fajn. Takže ten park bude takhle široký, abychom ji mohli dát přesně do prostředka a pojede celou dobu až takhle sem a odsud. My to ještě trošičku prodloužíme a odsud se to snapne takhle sem.
Možná ten park ještě trošku prodloužím někdy, ale tady takhle bude Central Park. Tady jenom je vytvořen také nový distrikt, který se příhodně bude jmenovat Central Park. A co tam, nebo může to být i nějaký jiný park, může to být třeba Kennedyho park, nebo Lincolnův park, nebo já nevím, jakýkoliv park, prostě čehokoliv, kohokoliv park. A zatím mě napadl jenom Central Park, ale může to být i něco jiného pak, příležitostně. No a Britsen Hills, no tak se to jmenovat už je nebude. No a tady bude leisure, obří leisure. Postavíme tady prostě cestičky, postavíme tady tyhle ty unikátní budovy, třeba takhle semi postavíme, no vejde se nám akorát přesně do prostředka, tak a na druhou stranu tam můžeme postavit, a nevím teda, jestli to nějak ještě, neprotáhnu, ale neplánuju to, tam můžeme postavit třeba, vidíte, tady jsem si stáhnul Astronomical Clock, to mi přijde celkem dobrý, ale nepostavím to asi do toho parku, ale postavím to někam jenom takhle prostě, až budeme nějaký turistický centrum, tak do něho to postavím. Zatím teda nechci stavět nic z toho, takhle tady, protože zatím nemáme nikde pevně daný turistický centrum, ale bude to asi tady u Birdstrong Hills. Tak, tam nepůjde elektřina zatím, asi stejně jako takhle sem, ale to nevadí, elektřinu a vodu tam můžeme kdykoliv doplnit, voda, sem dokonce voda jde, ale sem voda nejde, takže tam ji dám, protože jestli bych na něco zapomněl, tak by bylo určitě tohle. Tak uprostřed voda být nemusí, protože tady v tom parku vlastně voda být nemusí. Tak tady máme tuhle tu sochu, došáhne na ní elektřina, takže tohle to je taky pořešený. Fajn, to je super, tak to má být. Tak to má přesně vypadat. A samozřejmě musíme sem postavit policejní stanici, to je povinností. A musíme sem postavit hasičskou stanici, sem, to je taky povinností, kdyby náhodou. A samozřejmě tu medical clinic, což je nemocnice, ano, tak se tomu říká. Tak a nemocnice svatého Štěpána bude třeba někde, a nevím kde, tady, ne, tady takhle, no i jo. Tady už máme univerzitu, lidi bydlí vedle univerzity, tady bude za chvíli, No dobře, nemocnici ještě, dáme sem zatím jenom tu maličkou. Nemusí tady být nikde ta velká, dáme sem tady maličkou a hotovo. Tak, to jsme teda zvládli. Tohle to už nám klesá, teletendiment, a asi začnu stavit autobusy, protože jestli tady něco nám chybí, tak to jsou autobusy, tady nemáme vůbec. Máme tady jenom nějaký metro. To metro bychom mimochodem mohli dát takhle sem, aby se vystupovalo přímo u té sochy, no naproti té soše, aby se vystupovalo, tak, v Central Parku. Můžeme to tady prodloužit. Takhle odkuď. Odsuď to povede takhle sem. Tak. A zase zpátky vlastně, že jo, protože pak tady něco nespojené. Ne, to je ta silnice, dobrý. To nepotřebuju. Tak. Drag line to create stop. Tak. Tady máme teda zastávku. A jak je to tady? Máme tady, tady máme jednu nebo dvě zastávky. Tady je to dobrý. Tady je to nějaký, tady je to nějaký divný. No, tak doufejme, že to bude fungovat. Víceméně. Snad více či méně. Tak. Chybí tomu zatím elektřina? Už ne, super. Lidi si snad nestěžujou. To je dobrý, příjem 12 000, proč ne? Elektřina. Sluneční elektrárna, na to nemáme peníze. 80 000, no tak. To není asi úplně nejlepší, ale tu veřejnou dopravu, tu určitě tady musím udělat. Minimálně to autobusový depo, protože jako to je povinnost. Tak, a kde pak začneme? Tak vytvoříme novou linku a pojedeme takhle sem. Pěkně to všechno to musíme propojit, aby si lidi nestěžovali, že nemají kudy a kam jezdit. Tak ještě takhle sem, pořádně všechno. Protože
autobusová doprava nebo vůbec MHD všeobecně je jeden z nejdůležitějších, ne-li ten nejdůležitější, pilíř k tomu, aby naše město bylo úspěšné, protože ve městě se normálně vyskytují dopravní zácpy a celkem hojný dopravní zácpy. No ale tady bude autobusová zastávka přímo u metra, tak to má být. Celkem hojný dopravní zácpy a ty se MHDčkem celkem vyřeší. Tak máme autobusy, máme MHDčko a může to jezdit. Tak. Další MHDčko bude, naše MHDčko bude třeba tady. Takže tady to bude takový díl, nevím, startovní, kde se bude hodně tvořit MHD, kde se bude hodně tvořit, vlastně tak všechno se tady, tak obecně se tady bude tvořit. A tak to tady teďkom se, wow! Tak to tady teďkom hodně vyrostlo. Podívejte se na ty budovy, jak úplně upgradeujou strašně moc. Tak to je dobrý, tak to já jsem nevěděl, že to zlepšuje ta autobusová linka takhle moc. Wow. Tak to je drsný. Jak to tady jenom bliká prostě. Tak to je hodně hustý. Fajn, takže to určitě nějak využijem, nevím ještě jak. Ale ty autobusové linky určitě budu stavět. A budu je stavět dál, protože když vidím, jaký obří úspěch tohle to má, tak wow. Just wow, tak, propojit, výborně. Nevím, jestli k tomu musím asi dát autobusový depo, asi úplně ne. Takže to tam třeba nebude. Tak, další autobusová linka. Tak to tady taky to tady trošičku, taky to tady trošičku nabustíme. Tak, pojďte a zvedejte se. Vám se nějak nechce tady. Ne, už to slyším, jak se to všechno upgradeuje. Ježišmarja, to je tak super, to je tak strašně parádní. Ne, kam jsem dal tu křižovatku, zastávku, tady jsem ji vůbec nechtěl. Chtěl jsem ji dát ještě takhle sem. Dobře, tak sem. Kam ještě ji můžeme dát? Kde ona začíná? Takhle tady, ne, takže musíme určitě ještě takhle. Tady to vůbec nejede třeba. Takže určitě sem ji musíme dát. Sem, tady taky vůbec nejezdí, tady také přes metro, aby jsme to měli všechno pěkně, krásně nakompletovaný. Tak a ještě tady třeba vůbec nikudy tady nejela, nebyla nic. Takhle. Vím, že tenhle ten díl určitě nebude záživný. Vím to, protože nejsem rozmluvený, jak jsem si teď zdával ten týden pauzu a vždycky jsou tady takový ty díly, které jsou úspěšnější a pak jsou díly, které nejsou úspěšnější. No, tohle to bude zrovna asi jeden z těch dílů, který nebude úplně úspěšný. Tak, dáme to pryč. Yes. No a už máme zase strašný demand po všech zónách, takže sem dáme asi další obchodní zóny takhle. A tady budou, rozhodně tady okolo budou obytní. To jako tady musí být obytné zóny, aby to kolem toho Central Parku vypadalo hezky, protože já chci, aby to kolem toho Central Parku vypadalo hezky. No a tady už můžou být klidně zase ty high density. Ty už mi vůbec nevadí. No a asi bych měl začít vylepšovat takhle tady. Tady bych to měl všechno takhle dát pryč a udělat místo toho tyhle zóny. Protože tady už nechci mít žádný hloupý nuzný baráčky, tady už chci mít pořádný mrakodrapy. Já si myslím, že už jsem to jednou dělal, no tak asi jsem to evidentně ještě nedělal. Tak, ne, já jsem zapomněl nejdřív odstranit, jeez, tak a teprve teď můžeme, výborně. Bude jako masivní odsun lidí, jakože fakt masivní, ale s tím se bohužel musí počítat, no, když člověk dělá úpravy takovýhleho rozsahu. Tak tady ještě někde, tady jsou furty low. Tak tady to musíme celý takhle předělat. A tady ty ulice vypadají celkem ucpaně. Se mi nelíbí, že vypadají takhle ucpaně. Ale tak co s tím udělám?
No a nevím, jestli sem se někdo nastěhuje, ale tak mohl by, že jo? Tady se něco postavilo, myslím. Tak. No. Víceméně. Víceméně to máme hotový. Tady chtějí lidi určitě práci, takže proč jim sem tu práci nedat? Taky byl celkem demand tady po těch zónách, takže proč ne? Je tady voda všude, elektřina, to tam snad dosáhne, tak můžeme jet dál. Ano, teď se hodně lidí bude stěhovat pryč, já vím, ale co už. Ten park jsem chtěl nějak postavit, no ale tak zatím nevadí. Co pak je tohleto? Fine fashions? Ne, tady not enough educated workers. To je chyba. To je musí být všude educated workers, protože no more room, tak začneme tě vyprázdňovat, ne někam, proč tě nevyprázdňujeme ještě, jak jsou na tom vůbec třeba splašky nebo tak, sewage treatment je na tom špatně. Splaškuje čím dál tím víc, takže tohle to určitě musíme napojit takhle sem, ale vody je zatím víc než dost. Tak, začni fungovat, prosím, ano, díky, a už to z tebe tečou ty, výborně, výborně. No, začíná to být celkem dobrý. Začíná se mi to město líbit. A když se mi to město líbí, tak to samozřejmě musí vypadat dobře. Tak, distance too short, ovšem to nevadí. Já si to tady prodloužím až takhle sem do dálky pro budoucí pokrok. Tak a dáme si sem ty silnice takhle rovně. Ale abych se přesně trefil, na to bych nesměl být levej hlupák, jako teďko jsem. Ale vypadá to, že se mi celkem daří zatím. No, to by jako předpříprava mohla stačit. Tak a teď jak tady odtuď? Takhle sem a sem. Ježiši, fuj, fuj. Tady je to nějaký divný, nějak divně jsem to tady udělal. Ne. To vůbec tohle, to co jsem si sakra myslel, že tady budu dělat takovouhle věc. Ne, tady to musí být jinak. Tak tady to musím udělat do zatáčky, no, jako, co s tím udělám? Musím pekelně soustředit. Že tohle to je moment pravdy teďko. Tak. Není to úplně nejlepší, ale co s tím udělám? Nic s tím asi teď konce udělám. Tak rozšířeme posledních pár lokací a si myslím, že úspěšně budeme moci tenhle ten díl ukončit. Pokud vás teda už předtím neunudilo moje povídání k smrti, což doufám, že ne, protože bych ztratil fanoušky a jestli něco nechci, tak je to ztrácení fanoušků. Každopádně, budu se snažit, a teď to myslím doopravdy, budu se snažit dělat zase ty videa tak, jak jste byli zvyklí, protože poslední dobou jsem si dával těch pauz celkem dost. Pozoroval jsem to na sobě a ano, bylo jich hodně. Protože, nebo teda takhle, mně se ty dny už pomaličku začíná jako slivat, začíná mi utíkat, takže nevím, kolik přesně to tak mohlo být. Ale bylo to určitě dost, takže to se budu snažit napravit. Potom, co? Nějaký ty, já nevím, jo, ježišmarja, moment, ona tam není voda vlastně. Haha, to jsem úplně zapomněl, jsem to začal jen tak bezhlavě vytyčovat zóny a ona tam vůbec není voda nikde. By to dopadlo. Tak. A já nevím, co se, jako, já jsem se jako ztratil uprostřed věty. Budu se snažit nedělat takové přestávky, jako jsem prostě měl. Pokud už náhodou si udělám přestávku, tak nevím, budu se to snažit eliminovat. Tak. Potom oživím asi nějaký nový série, předně co? Co jsem to říkal na začátku, že mám v plánu. Říkal jsem Medieval Engineers, že určitě rozjedu, teď sám vyšel Kerbal Space Program, ale na to já jsem nikdy nebyl. Ale tak můžeme to zkusit. Z GTAčka zkusím sehnat pár lidí na ten online. A taky už by to chtěl natočit, protože už to spousta lidí vydává ten online a já jsem pořád ještě nic neudělal a za to se necítím úplně nejlíp, protože jsem vám to slíbil a
Nic jsem neudělal zatím. Dále pak, co, no už mě jako takhle nic nenapadá. Space Engineers možná by taky šli. Taky stáli za znovu obnovení. Tak. Máme další linku, kompletní, skvěle. No dobře, už to zase moc protahu. Děkuji, že jste koukali na tento part. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like. Pokud se vám nelíbil, nezapomeňte dát dislike. Napište, co se vám nelíbilo. Případně se bych chtěl zlepšit do budoucna a uvidíme se u nějakých dalších videí. Ahoj.